Partnery F-Drive jsou Pražská energetika a skupina ČES. Volvo XC40 Recharge je první elektrické Volvo. Baterie v útrobách má kapacitu 78 kWh. Nabíjet můžeme maximálním výkonem 150 kW, palubní nabíječka má výkon 11 kW. Zrychlení sklidu na 96 km h hodině za 4,7 sekundy a maximální rychlost činí 180 km za hodinu. Kombinovaný výkon činí 408 koní a 660 Nm. Elektrické Volvo XC40 má pohon všech kol a dle cyklu VLTP zvládne na jedno nabití více jak 400 km. Jak si vede Tesla Model 3 po 160 tisících kilometrech? První otázka, která vás určitě napadne, je, jak to zvládá baterie. Teď mu auto ukazuje kolem 485 až 495 km maximálního dojezdu, což je o 2,5% méně oproti výchozím 500 km. To je po tolika najetých kilometrech velmi slušné. Navíc, pokud zvážíme fakt, že vůz nabíjel čistě přes superchargery, je nutné zmínit, že se k bateriím snažil chovat co nejlépe. Pod 10% se prý dostal málo kdy a nikdy nenabíjel přes 60%, protože potřeboval co nejrychleji zase jet. Majitel tvrdí, že pokud by se prý opravdu k vozu nechoval dost špatně, stačila by mu pouze klasická výměna pneumatik po 40 tisících kilometrech. Audi rozšiřuje svou nabídku elektrifikovaných modelů. Jen ve druhém pololetí 2019 debutuje pět automobilů s externě nabíjitelným hybridním pohonem. V Německu byl jí zahájen prodej modelu A655 TFSI e s hybridní soustavou a celkovým nejvyšším výkonem 376 koní. Baterie má kapacitu 14,1 kWh a papírově zvládne až 53 km. V těchto dnech společnost ČES zahajuje provoz dvojice rychlonabíjecích stojanů na 80. km dálnice D11, pouze několik kilometrů před hradcem Králové. Dva stojany jsou v areálu čerpací stanice Benzina. Každý stojan umožňuje rychlo nabíjení stejnosměrným proudem s výkonem 50 kW standardy CCS Combo nebo Chademo a také pomalé nabíjení s výkonem 22 kW standardem Menekes. Celkem je tedy možno nabíjet současně čtyři vozidla, z toho dvě rychlo nabíjením. Ke spuštění nabíječky je třeba přiložit čip společnosti ČES, případně použít mobilní aplikaci Polyphaser Direct.